základního okruhu Bloodhound. Přichází Rodejský Porcelán, švýcarský honič Bernský, velký hudbosestý venderský baser a výběr. To je FCI skupina číslo 6. FCI skupinu číslo 6 přichází poslouchat paní rozhodčí, paní Věra Kořáková. FCI skupina číslo 6. Typická je pro ně pohyblivost, typické jsou pro ně uši, kterými si zvedají pachy, když sledují. Typická je pro ně snaha běhat co nejdál. 6. je skupina honičů a barvářů a všichni jedno kolečko. A vy můžete zatleskat. To má lepší stranu, nebo se čuchat třeba. Do užšího výběru postupuje venderský baser, hudbosestý, bernský honič, porcelán, rodejský H-back a Bloodhound. Porcelán, plemenové francouzských mnichů. To jméno má podle specifické barvy růže a sesku. A jako pánky se chystá venderský baser hudbosestý velký. Pozbuzujte, zaslouží si to. Bloodhound, H-back, bernský honič, porcelán, hudbosestý venderský baser. Člověk má radost. Šukám tu jengskou MC. Rozhodčí paní rozhodčí a poprosím ji, aby se odebrala testy z těch vítězů. Dává Bloodhound.